Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Chtěla jsem říct původně videjka, ale jinak že myslíte si, že jsem strašně oranžová. V té hře, jo, ne v reálu. Jinak máme tady hru židličkovanou, teďka zkoušíme vlastně tu druhou verzi, která by měla být... Jo, dobrý. Sadní, dobrý. Ne, že ne, jako já jsem našel další tři verze, takže jako... Aha. No tak jedna z mnoho verzí, ano. Tak to zkoušíme. První, co mě štve, je to, jak ty židle jsou poskladaný, ne v řadě, ale za sebou, to se pěkně blbě do toho sedá teďka. Trošku ano. A jinak je to pro nás taková jako premiéra, protože já to teďka zaplám. Ježišmarja. Dobrý, pojď. Dobrý, sedím, v celkem jako bonus, jako dobrou věc, co musím říct, jako na té minihře, jako co chci zhodnotit, je to, že teda jako takhle se jezdí do kolečka. To vypadá jako hodně dobře takhle. Jo, vypadá to zajímavě a Veda něco říká, že se tady dá něco kupovat. Jo, můžete si koupit za ty peníze, které si vlastně vyděláte v té hře, jako za to, jak jste dobrý nebo ne, tak... Počkej chvilku, teď to zastavil, jo, dobrý. Dobrý, sedím. Tak vlastně si můžete kupovat pety, můžete si kupovat taky různý traily, co třeba vidíš ty diamanty, jak kolem sebe má ten kluk. Jo, jo. Tak to si můžeš třeba na sebe kupovat, anebo jasný, si dokonce můžeš nějaký kupovat... Nějaký partikly? No, akorát nějaký hračky, koukám i dokonce nějaký play, no nevím, no prostě věci, které jsou takový jako designovky nějaký, jasný. Prostě, no, klasika. Ne, sedni, dobrý. Dobrý, sedni. Maky, sedni. Tak lepší než lehni. A proč ne? Oh, a je hustý, jak prostě 5-5 teďka máme, jo? Jo. A dokonce máš i dole nějaký level upovací systém, sakra dobrý. Jo, sedím. A za dva viny, když dvakrát vyhraješ, tak budeš mít nový level. Oh, jo, hustý. Já mám zatím level 1. A když si ještě všimneš, ty to máš dáme po levé straně, ano. Tak tam jsou taky dvě holky velký, tak to je vlastně kdo vyhrál minule. Jo, už je tady. Jo, ty tak, malý hlavy. Ty no, jak mají ty mrňavý hlavy. Takže vlastně, když vyhraješ, tak tam budeš tancovat ty. Mhm. To bude zajímavý. Teď se chce zívat. 8. Makina zase zívá. Ježiš, pardon. Ale je zajímavý, že tam jsou vlastně jenom dvě a ne tři. No, je to taky zvláštní. A že mají obě dvě stejný oblečení. Já si spíš myslím, že to je tím, že možná ta holka nebo někdo, kdo byl právě třetí, tak se třeba odpojil už. Jasný, možný to je. Jinak určitě napište do komentářů, kdo to hrál. Přesně tak. A jestli se vám to bude líbit. Zatím to je fajn, si myslím. Teďko momentálně vypadla holka, co nemá nohy. Nebo teď je má, ale neměla je předtím. Můžeš mi to vysvětlit, proč nemá nohy. Dobře. Dobře. Já zase zívám. Já nevím, co to je tady nějaká divná aura. A ty tu divnou auru máš vždycky u počítače. Na Maky, na to se nevymluvíš. A to Maky dneska chrnila zase, jo? Jo, spala jsem. No, chvilku. Já jsem byla celkem do hozoru. Divný jako tohle. Jako myslíme odpoledne, jo, ne večer. Jo. Ale no, prostě nevím, tady je divná aura. Ty krása, čtyři. Dobrý. Čtyři lidi. Minulou hru, co jsem se nějak jako já připojil, no. Tak to bylo daleko rychlejší. Jo. Já jsem prostě... To si vypadlo hned, co? Ne, ne, já jsem byl třetí právě, nebo čtvrtý, ale prostě byla hra a lidi instantně prostě najednou tam vypadlo asi 5 lidí. Já říkám, co? Jo, nechápal jsem. Jak tam mohlo jsem. Vypadnout 5 lidí? No, oni podle mě nehráli. Jestli nesedli, víš? Jo, tak. Hele, dobrý ti kráso, dvě místa, jestli to zase bude, že já versus Maky... Hej, proč se spavnul někde jinde? Hele, je to divný. Ale... To bylo dost nefér. Budeš mi věřit teďko? Ne. Proč ne? Zasedlo jsi mi židli. Ale ne... Promiň. Ale jsem tam. S malou hlavou. Tohle není fér. A já tam taky prostě můj párek v rohlíku. S mojí malou hlavou. Já bych si to vyfotila, ale nechce se. Tak já ti to vyfotím. Tak jo. Bohaté, to lidi fakt divný. Ještě 8 sekund, tak jo, jdem se podívat do shopu, co tady. Vyfotím ti tebe, bys neřekla. Za 300 coinů, tak je pingvin. Já si můžu koupit nějaký bílý traily za 200, za 200. Mhm. Celkem o ničem teda ty věci, no. Zajímavé. Ty jsi zívala, veď? Ne. Jasně, počkej, Maky? No? Ne. Oh,
Škoda. Poslední židle. Škoda. Jak jako škoda? Ale proč jsme jako vedle sebe? To bys to nelíbí, to že se můžeme držet za ručičku? Ne, protože ty mi zasedneš zase židli. Ale ne, ne. Vidíš? Dobrý. Spálilo ti to úplně někde jinde. Jo, fakt jsem si ani nevšimla. Tím pádem tohle je pěkně na prd, že se spawnujete někde jinde, když tam nemáte jako stát. Nebo chápete se? Prostě celou dobu jste někde jinde a pak... Ha, ne, budeš tamhle. Jo, no, ale jako já jsem třeba byl na stejném místě, tak je to divný. No jo, no. Nebo spíš to někoho jenom vždycky sportne, nebo... Hele, nevím, musíme to zjistit, nebo jestli to víte, napište to do komentářů a sedím. Já byl třeba teďko na stejném místě zase, no. Nevadí, nevadí, ale zatím se mi to líbí. Možná je fajn, že tady fakt jako můžem slyšet tu písničku. Všimli jste si, máte i v pozadí písničku. No, proč nejdeš? Dobrý, já nedržel tlačítko. Že vlastně slyšíte i tu písničku, to je možná jako výhoda oproti tam tomu, ale zase tady to bylo takový to drama, že vlastně nemuseli jste poslouchat tu písničku a i tak jakoby vám to nevadilo, když jste ji neměli puštěnou, což tady by nám to asi vadilo. Jo, dobrý. Sice jo, můžeme se orientovat tady podle toho, že vám tady říkají, jakože utíkej, ale to není ono, že jo. Jo, přesně tak. Souhlasím. Zatím se stále držíš a jsi na druhé straně. Ano, přesně tak. Všimni si to, že jsme všichni jako nováčci. Já jsem si toho právě všimla. Je to docela jako vtipný, jako, že všichni jsme nováčci, ale dobrý. Teďko 8 lidí je tady stále. Ty jo, to je hrozný. Makino, nezívej. Já sorry, já fakt se omlouvám, ale já to neovlivním. Víte o tom, že prostě zívání se neovlivní, prostě musím okysličovat ten svůj mozek. A ty jsi taky to, Maky, ty nějaký máš? Hele, taky se divím, ale... Teďka mám schutí flaknutou myší. Jako ne, že ne, zrovna tohle to se právě podle mě stalo těm lidem, co mám tady tam předtím. Že tam ani nedoběhli? No. Prostě jsi to nějak sekl, nebo já nevím. Jo, já jsem vyhrál. Seš první, krása. Jo, vidíš, nemáš tady druhého člověka. No, ale vtipný je to, že právě ty dva lidi teďko najednou instantně vypadly najednou. Nevím jo. Proč. Stává jako, se. Co to... Dobrý, tak... Hold, bohužel, no. Ačka, to ještě bych potřeboval takovouhle jednu výhru a mám to, no. Co máš? No, další level. Aha, já mám furt level 1. No, já budu mít level 2 za další výhru. Takovouhle. Dobře. Tohle vystřenu. Ok. Máme tady další kolo. A teďka se chci umístit opět na třetím místě aspoň. Yeah. Jo, dobrý, sedím. Oh, no ten za mnou tam nic se dělá, vidíš to sama. Tam nikdo není vlastně. To je štve mě to. Že prostě já se tady snažím a tak blbě vypadnu. Jsem nechápal, na co se čekalo, ale dobře. Na to, aby se to teďka zkrátilo a zase jsme to nestihli. Jo! Bože. No, jinak krásně tancuješ na tom prvním místě tamhle. Viď. No jasný, ale trošku se ti splývá jako tu... Ne, ne! Ajajajajajajajaj. Tak jo, už mě to začíná štvát, tohle už nehraju. Nedívím se. Tady fakt prostě je to nějaký rychlý, že tam ani nedoběhnete k těm židlím. Víš, že je to nějaký jako divný, že to asi ty tvůrci to nějak jako udělali blbě, no. No, že tam fakt jako dali hodně malou tu. Asi, aby to bylo rychlejší, je to možné, že to udělali takhle na schvál, ale třeba taky ne. Ale už to nehraju. A to je chyba, no. Ale zatím jsi třetí, už jsi ofiko třetí, Mendo. Oh. Teďka ještě, abys jako byl ten druhej, že jo? Abys nevypadl. Abych si dal hezky to první místo znova? Mohl bys. Pojď. No vidíš to? Parádička. Já jsem ti na to zívla. Mám level 2. Máš furt nováček, že seš, nebo jo, že? Jo, jsem, no. To je pěkně trapný. Kolik teďka potřebuješ vinu, aby si... 7. Tak to je celkem dost. Jo. To je celkem dost. Jinak, koukám se tady takhle po lobíčku.
Jestli tam teda vůbec doběhnu, stihnu doběhnout, tak to nestihnu doběhnout. A chceš hrát asi maky poslední hru, předpokládám, protože už to nechceš hrát. Jo, už jsem se lekla, že jak jsem běžela pryč, takže mě to tam neportne. Dobrý. Portle mě to. Tomas tady píše, že mám hacky, prej. Stává se. Jinak, maky... A vidíš, tady máte strašně hodně času, než tam jako doběhnete. Divný, ale poradím ti. Možná jednu věc, no. na co jsem tak nějak asi plus minus přišel. Nevím, proč to tak je dělaný, ale že když už někdo na té židli sedí a ty na ní jako nalezeš, lezeš na tu židli, tak ti to jako hodí ven. Jakože něco v tom stylu, mně to tak přijde, že jako mu chceš tu židli sebrat. Víš, jako. Mm-hmm. Vidíš, teďko jí to taky vyhodilo, když jako vlezla na tu židli. Takže jako nemám distanci z židla. Jo, prostě když je to židle volná jenom. A když už na ní někdo sedí, tak prostě už není jako ani k ní se nehejbej. Jo, teďko taky, ne, Tomas ne? Tak já nevím, ale prostě viděl jsem to takhle i v tom finále teďko to tak bylo. Já jsem si sednul, oba dva vlezli na mě a hodili to pryč, víš. Zajímavě. Jako zajímavá teorie, a zase opět zívám, jo. Ježmarja. Nevím, tady je prostě nějaká divná aura. Takže, a maky po videu. Ne, to ne, ale fakt je tady nějaká asi divná aura, která prostě mi nepřeje to, abych nezívala. To je prostě ta divná aura kolem 4., 5. hodiny, kdy maky prostě spí. No a co? Ale určitě si myslím, že nejsem jediná, kdo to takhle má. A pak, jo, seš. Smůla. To vůbec nevadí. Dobře. Jinak už je nás 6. Koukám, no. 3-3. No a teďko taky, Tomas vlezl na mě a bum, byl pryč. Jo, na tebe vlesil. Jo. Okej. Okay. Prej, Tomas, já jsem si sedl. Jo, ha, viděl jsi to? Jo. Fakt si to všimni, jo. Ty teď bude souboj. Kdo maky? Nevím. Jsem celkem zvědavý, Jeďko, jak to dopadne, ale myslím si, že spíš ti tam bude... Aha. Maky, no? No. Chceš mě nasrat? Jo. Koukám. A tohle bylo krásný k závěru videa, protože jsem vyhrál, že? Nad Vendou hlavně k tomu. Takže určitě napište do komentářů, na co jsem se ptala, už nevím, na co jsem se ptala, takže dobrý. A my se uvidíme do dalšího videjka, takže nám dejte když tak nějaký tip a uvidím se do dalšího videjka, takže se mějte krásně. A jo, vím, že jsem hodněkrát řekla videjka, to nevadí. Takže se mějte krásně a čus.